Prušánečtí splnili sen hned několika generacím zdejších kuželkářů. Tímto sportem je totiž obec proslavená a tak se místní vedení rozhodlo zdejší talenty podpořit také tím, že postaví novou kuželnu. Ta se nachází ve sportovním klubu Podlužan Prušánky. Kuželkářský sport v Prušánkách je fenomén, leta letoucí. Naši kuželkáři hrají vrcholné soutěže, jak národní, tak mezinárodní. Je tady, a to je taky důvod, proč ta hala měla takovou podporu, je v tom, že skutečně slouží k masivnímu sportování nejenom kuželkářům, ale v podstatě všem občanům Prušánek, kdy se tady každoročně pořádá takzvaná amatérská liga, takže je tam zapojeno v podstatě stovky lidí. Realizaci významným způsobem podpořila dotace z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Zbytek financí dodala obec. Rozpočet na tuto akci byl zhruba 22 milionů, z čehož 8 milionů zhruba byla dotace obce na vlastní stavbu a 2,5 milionu korun byla dotace obce na zařízení, to znamená na ty mechanismy stavěče. A zbytek, to znamená nějakých těch 11 milionů, byla dotace z ministerstva. Samotná realizace stavby trvala necelý rok. Je to akce, co se týká financování, společná akce ministerstva a obce. Oběma těmto subjektům samozřejmě tímto mnohokrát děkuji, stejně tak sportovcům, kteří se podíleli vlastníma rukama na pomoci s tou stavbou, a samozřejmě velké díky patří firmě Plus Hodonín, která skutečně neskutečným způsobem zvládla tady tu akci a jak jsem říkal, začalo se v červnu a dneska stojíme ve skladované budově, takže opravdu velké díky všem, nerad bych na někoho zapomněl, ale proto říkám všem, kteří se na tomto podíleli, protože je to skutečně velkolepé dílo. Protože v Prušánkách opravdu nezahálí, nebylo sportoviště naší jedinou zastávkou. Další novinka se nachází v parku u koupaliště, který dnes slouží zejména jako hasičské závodiště a prostor pro kulturní akce. Leta tady bývalo zázemí v podobě takových buněk, které kdysi postavili hasiči. Samozřejmě sloužilo to svému účelu, nicméně už pomaličku to dosloužilo a začalo se nám to rozpadat a tak jsme rozhodli v loňském roce, že postavíme to zázemí nové. A to, o čem mluvím, je tady za námi. Je to čerstvě postavená, vlastně minulý týden předaná budova, říkáme tomu zázemí o koupaliště nebo bufetu koupaliště. Aby bylo zázemí využité celoročně, nabídla ho obec do pronájmu. V současné chvíli budou se zájemcem uzavírat smlouvu. Chceme zachovat to, aby vrcholná akce hasičská jednou za rok, aby tady to své zázemí pořád měla. Nicméně, takže hasiči tady budou mít možnost samozřejmě si tu akci uspořádat. Nicméně, jak už jsem říkal, není to pro využití jednou za rok, ale je to pro využití na celý rok. Celá přestavba trvala zhruba půl roku a byla financována z obecního rozpočtu. Celková částka byla kolem 4,5 milionu korun. Naší poslední zastávkou byla nová hala pro místní hasiče. Ti jsou nejen pro obec velkou podporou. Naši velmi úspěšní reprezentanti, jak na poli sportovním, tak samozřejmě na tom poli ochrany bezpečnosti a zdraví nás všech. A samozřejmě si zaslouží naši maximální podporu. A tak jsme zbudovali na základě samozřejmě velké finanční pomoci z Jihomoravského kraje, dotační, jsme zbudovali pro ně novou halu. A ta nová hala je tady vlastně umístěna kousíček od jejich základny a bude jim sloužit jako dílna a jako garáž pro výjezdovou techniku. Proč jste se tady k tomu kroku rozhodli? Protože v tom původním prostoru jsou velmi stísnění, mají tam strašně málo místa, protože jenom ta cisterna, co tam parkuje, tak je na každou stranu pár centimetrů, takže pro nějakou dílnu tam skutečně místa moc není. Aby si mohli náležitě tu techniku udržovat a samozřejmě i kam ji umístit, protože ona doposud byla umístěna na sběrném dvoře pod přístřeškem. Takže i z toho důvodu, aby ta technika byla kam umístit, uzavřít. Hala vznikla za finanční podpory Jihomoravského kraje. Byla to částka zhruba 1,5 milionu korun, takže tímto velmi děkujeme.